Opp igjen, se på forrige. Ja. Asi pojedeme přes hlavní křižovatku, ne? Do mé ruky. Jo, do mé ruky, opíra.
Co? Vysílačka nějaká. Tam budeš ještě zrovnej hlavu? Já se snažím. Já v prostě. Tady doleva. Pacha na schodky. Jo. Na prusku, pak si převemu velení a řeknu vám, kam máte na pozici a budete to, budete na to. Případně můžete se jenom vystoupit, Pepa pak jenom přejede autem a vy půjdete za autem a rovnou to přichystáte. Tak už je za náma hnedka. Já vím, no. To je tak, jak nejde zase. No to, no to si pak vezmu. My tam zůstaneme. Jo. Já tam budu zůstat.
tady bude potom... Po pravý straně. Po poli, no. Jo. Ježiš, tam jsme jeli na busy. Taká díra tady rovká. Je to asi po poli, no. Máme se tady záda od toho Jirky. Karabina. Jo, dobrý. Dobrý. Tady bacha na skvěl. Jo, s tím. Dobře to? Ne, dobrý. Naštěstí to drží. A, dobře. Tady to ne, to ještě dál. Tak nejdýt tady až doleva, ale nevím, jestli se nám stačí. No, uvidíme. Tak to necháš tady a natáhneme to tam. Takže ještě mám jet, jo? Jo, i tam normálně. Dobrá. Čo, tady to je úzký. Bacha větva. To LZR 613. Zdravím takhle doprava, jo? LZR 613, tepej číslo, slyšíte se příjem. Tady je na místě zásahu na Bříškojí v Mlejně. LZR 613, potvrduji.